Tak. To je pokračování, protože už vidím, že mi to spadlo. Ne, jo. Cool. Ale počkej, on mi odlítá. Ne. Pojď sám. Pojď blíž, piču. Ty vole, nepíchej do mě. Ježiši, tohle bude na dlouho. A to zničit nějak nemůžu, co? Tak, stovky, jej. To třeba jak tam se stanu. Ach jo. Yes, vyhráli jsme, tak jdu přistávat. Mám povolení přistávat. Ježíš. Ježíš, nejstrapnější skore. Yes, yes. To je všechno. Jako co si myslíš? To jako já tu rabuju peníze a ty mi dáš co? Jako tohle to nechci. Co lepší, tohle nebo tohle? Já teď nevím, ne. Se rozhodnem potom. Už to bude, už budu mít kousek letadlo, konečně. Počkej, kouknem se. To. Jo. Počkat. Modifikacion. Tak. Tak, tohle. Tak, výborně, píp. Počkat, mě tu pořád schází jedno letadlo a já teď nevím, kde ono to je. Nebo to jako dárek? What the fuck? Počkat. P400 mi tam chybí, že jo? P400. What the je to letadlo tu zmizelo, ne? Tomu se říká nejlepší hledání, ale již tak, pořád to tam není. Ne, to se platí, ne, choďte s tím někam, ne, to si pryč, jděte pryč ode mě. Ne, sakra, konečně. Tak, jdeme do bitvy. A zatím reálnou se budu muset učit, protože jak vždycky to dopadlo, tak to ani nemusíte vidět. Ty faily. Vždycky letím a potom prostě mi to začne sepat úplně, protože jsem na nějaký blbý trávě a prostě ten motor to prostě se otočí a je to úplně potom Víte kde? Píp. A moje nejoblíbenější letadlo beru jako vždycky. Tak, jdeme zase tancovat. Ne, já mám si srandu. Tak. Nezapomeňte potom video sdílet, odebírat a lajkovat. To je největší upozornění na svém světě. Ne, není. Může to poslat komu chcete, tak, ale nemusí to být nutný, jo, to není nutný vůbec. Protože jestli se jim to líbí, tak jim to můžete poslat. Jestli ne, tak na ně serte. A dislajky nechci, ty si pošlete někam. Zautočit nebo tam? Těžký rozhodnutí. Píp. Zautočit. Jej. Počkej, co to rolo se to dělá, ne? Jsem zapomněl. Yes. Tyba, já se zase netrefím do žádnýho. Ježíš, já jsem chuj. Ježíš, já jsem chuj. Já jsem to trefil vedle. No. Dobrý, no. Já jsem 8. Kolik mám bomb? 2. Tak tam je úplně tak na píp. Kam je zmíčil? Jo, já jsem si to změnil, konečně. Proč mi kolik? Takhle se má lítat. Na.
Nevím, co by se stalo, jak by se měl kola poza takhle. Myslím, že nic asi. Jo, předtím ho zasáhli, jak jsem to takhle měl. To bylo dobrý, po jednom kolečku, ne, na ty, úplně ty, to bylo těžký. A stejně mi to letadlo tak trošku, víte co, stýpl. Ne, už mám někoho za zadkem. Doufám, že se trefím. Já se netrefil. Ne. To je smutný. Píp. Tak pojď. Ne. Hej, ale mě píchají ze zadku už. Ty krásu těch červených je. No tak, tam ne, tam nestřílej tam. Tady střílej. Yes. Hit. Prosím, nestřílej do mě, já jsem měl... Počkej, já schválně zbrzdím. Ty by mě mohli přeletět, ne? Já budu muset lítat nízko. Yes. Smetku, teď já tebe zabiju. Ne, mě zdechl motor. Sakra. Ježiši. Ne. Tak tomu se říká dobrý drift. A co XP třeba? Nouzový přistání. Yes, thanks. Beep. Tady to už... No... Why? Teď už nevím, jak to říct. What the? Tolik německých, ježiši. Taký zmetek. Půjdeme s tímhle. Tam to přistání, ježiši, jsem tím oblíbeným letadlem. Tímkrát to byla výšťka. Tak. Počkat. Jo, aha. Ani tak nešlo vidět. Ale tohle už vypadá jako skoro stíhačka, ale není to stíhačka. Je to motorový. Pořád. Krásně nejhorší, jak mám vždycky zdechne motor. A ještě uprostřed vody k tomu. To nouzový přistání se dělá blbě do té vody. To myslím, že taky jde ještě, nebo ne, já teď nevím přesně, já už jsem to nedělal hodně dlouho. Ježiši. I need to back up. Teď ne. Jak je to tam ty kola vidět úplně. Tak, pojďte. 2 na 1 by to je trošku moc. Sakra. Hej, ale jak to dokázají vždycky do motoru? Tak to si děláte prdel, ne? To nestíhnou do letiště, to je hrozně daleko. Ach jo. Jo, naboural do mě. Je to negr. Sakra, tady to si nechci brát, to je tak úplně na níz. Ne, jako tohle, jo, nemyslíte, tohle ne. Tohle je dobrý, ale já neumím, ale totiž bombardovat úplně ze zhora, nechápu, jak to může nikomu jít. Tak. Teď letíme dolů, bungee jumping. Ach jo, aby mě někdo s tím naučil. No, ale já jsem to pořád i tak nepochopil. Podle mě, jak to máte v tom tréninku, tak jako já jsem tak, že tam, tak protože ono to stojí, ono to nejede k tomu. No, tak to podle toho se jenom trefíte sami od sebe. No, to nemusím poslouchat, to úplně stejný, jak by jsem to udělal. Se mi nestane. A to se nemusí bát, aby jsem se nabouzil. Tohle má jaký kola vůbec? 1, 2, jo, dobrý. Do motoru kola takový, bo se nevím, proč tam nemají ani trošku, no nebo mají tam jako místo, ale nic moc.